Tak jo, dobrý den ještě jednou. Já jsem tady dneska v takové dvojroli, tak se omlouvám i za to zpoždění. Musela jsem se převlíknout a sehnala jsem ještě pár kolegů, kteří tady budou se mnou. Poprosím o tu moji prezentaci, jestli tam můžeme zapnout. Děkuju. Tak a proč jsem tady? Co jsem si pro vás dneska vlastně připravila? Proč jsou tady ty kolegové? Ještě tamhle doběhne jeden a druhý. Připravila jsem si takový téma, já jsem psycholožka, koučka, psychoterapeutka, kdo mě neznáte, a když jsem byla oslovená pro tuhle přednášku, tak jsem přemýšlela, co by se vám tak mohlo hodit, a protože jsem veganka, já sama osobně 19 let, nebo 20 už skoro, a myslím, že takový ty situace, kdy se vás někdo pořád ptá, pořád dokola, co vlastně jíte, to asi známe všichni, že jo? Kdo to nezná? Já se neptám, kdo to zná, ale kdo to nezná možná. A kdo to zná, zkuste jenom zvednout ruku. No, jasně. Tak jenom, jestli to není úplně mimo, jako jestli vás to bude zajímat, jo? Říkala jsem si, že z hlediska psychologie by se vám mohly hodit nějaký tipy, co s tím, jak to vlastně přežít ty situace, jak se jim vyhnout, anebo jak je zvládat. Tak a teď mám tady někde ten... Posouvátko, jo. A ty kolegy ještě mě napadlo, proč tady mám a proč ještě přijdou tamhle ty dva, co stojí vzadu. Protože pojďme to dneska pojmout spíš jako takovou diskuzi, jo. Kolega si k tomu přines i pivčo tady. Takže fakt, prosím vás, to neberte jako přednášku. Já takový ty klasické přednášky nemám moc ráda, když dělám nějaký workshopy, tak je dělám hodně interaktivně, jo. Takže opravdu, co vás bude napadat, tak zkuste přinášet i mezi nás. Kolegové se s vámi budou dělit taky o svoje zkušenosti. Protože to taky znají, že jo, jsou to vegani, jsou to strašně moc let vegani, z nich všichni, nevím teď, kdo nejdýl, asi všichni podobně nějak, prostě dlouhý roky. Takže se jich budeme ptát, co jim funguje, budeme se ptát i vás a budeme hledat nějaké řešení společně. Kolegové mi v backstage říkali, ať to udělám úderně, že prý jsme vám na té exibici předvedli jeden způsob řešení, jak se s tím dá vypořádat, jo, s těma pořád otázkama dokola. Já teda jako psycholožka samozřejmě moc nedoporučuju, je rychlý, ale nic moc nevyřeší, jo. Takže to pojďme přejít a koukněme se jenom, jak jsem si to tak nějak rozdělila. To je taková jediná struktura, co tady dneska bude, jinak ten zbytek si fakt budeme tvořit sami. Napadlo mě v té první fázi vlastně, proč bychom vůbec měli na ty situace koukat, proč bychom se vlastně měli o ně zajímat a snažit se je nějak řešit. Pak se koukneme, který to jsou, protože já jsem řekla jeden příklad. Jo, takový ty opakované otázky, ale ono jich je víc a můžou být i skrytý. Takže se koukneme, co nás vlastně tak jako štve, jako vegany. A pak jsem přemýšlela, co vlastně z celé psychologie vybrat, jako takový, jo, tady v té krátké přednášce se samozřejmě nedá postihnout všechno. Tak co vybrat takový nejdůležitější. A protože já jsem jungiánská psycholožka, tak samozřejmě vědomí a nevědomí. Nevím, jestli jste se s tím někdo setkali, ale každopádně nevědomí, to je hodně mocná věc. Říká se, že dokonce 95% všeho, co vlastně děláme, jak jednáme, tak je nevědomí. Takže a samozřejmě si to neuvědomujeme, že je to nevědomí. Takže to všechno se může objevovat i v těch situacích, které zažíváme, které jsou nám nepříjemné jako veganům. A druhou oblast, kterou jsem vybrala, tak je komunikace a typologie lidí, protože hodně záleží na tom, s kým mluvíte. I třeba, když máme nějaké takové ty agresivní situace, kdy nás někdo jakoby napadne v uvozovkách a ty seš vegán a prostě to je hrozný, já nevím co všechno, tak zase můžeme reagovat mnoha způsoby a vyplatí si vědět, kdo jsem já a vyplatí si vědět, kdo, nebo aspoň odhadnout, kdo stojí proti mně a podle toho zvolit vlastně formu té komunikace. No a v závěru klidně, nebo asi v průběhu, budeme koukat na ty jednotlivé konkrétní situace, co se s nima jakože dá dělat, co vám třeba funguje, co tady vymyslíme, jo? Tak, pojďme na to. Já jsem tady vybrala na úvod přesně takový ten klasický obrázek, jo? Prostě to známe všichni, že jo? Odkud berete bílkoviny? Kdo to ještě neslyšel? Já jsem to za ty roky slyšela asi milionkrát, kluci asi mi dají taky za pravdu, že jo, bílkoviny. Nás se někdy lidi ptají ve Vegan Fighteru, jestli se i lidi nás ptají, odkud bereme bílkoviny, ptají. I nás se ty lidi opakovaně ptají, Honzi se ptají, prostě opravdu. Není to otázka, která by se nám vyhýbala i teď v současné době, kdy je veganství tak moderní. Napadlo mě, že tyhle situace samozřejmě tím, jak se opakujou, teď zase trošku přeskočím do té psychologie, tak v nás můžou zbuzovat, nebo ve všech přirozeně zbuzují nějaké reakce. Jo, někoho to naštve, někdo se stahne. Jsem tady vybrala ještě jeden obrázek. Jo, i takhle se dá reagovat. A je to úplně normální, že to člověk cítí. Není to normální asi potom provést. Jo. Takže jenom úplně na úvod, že vlastně tím, že tady teď k vám mluví psychoterapeutka, koučka, tak jako to je všechno normální, že to zažíváte. Jo, netřeba se za to nějak jakoby vinit, ale zároveň jako je fajn s těma situacema umět nějak zacházet. Se třeba zeptám úplně na úvod, jak s tím zacházíte, co funguje vám třeba. Třeba možná se zeptám kluků rovnou tady, oni se tak usmívají. No, mně funguje teda poměrně spolehlivě to, že když se mě někdo zeptá, kdy beru bílkoviny nebo kde to, tak prostě většinou se před toho člověka postavím a řeknu něco ve smyslu jako, a kde bereš ty, nebo přijde ti, že mám bílkovin málo, nebo něco takového. Taková ta reakce jako, víte, to je tak absurdní otázka, že prostě, aby někoho, kdo váží 120 kg, se někdo ptal a ptají se mě fakt jako každou chvilku prostě je to jako, prostě já bych třeba, já byl vegan, mně se to jako líbí, ale prostě já na tom bych byl strašně hubený, abych neměl žádnou sílu, jako. To je prostě jako ta cesta toho osobního příkladu, to je podle mě úplně nejlepší cesta a jakoby nejlepší způsob, jak prostě ukázat to, že fakt prostě jsou to předsudky a že jsou to mýty. Moc děkuji za názor, jestli ještě Marek něco přidá. Jak to řešíš ty? Já na to reaguju otázkou. No, odkud je bereš ty? No, nebo jestli ví, jak vypadá člověk, který má nedostatek bílkovin. Přesně tak, takže praktický příklad, děkuji. Je jedna z těch možností, jak na to jít. Budeme se bavit samozřejmě o jiných. A mě napadlo, pojďme nejdřív dát dohromady, co vlastně nás trápí nebo obtěžuje jako vegany. Jo, tak ty opakované otázky, ty jsme zmínili. Mě třeba docela otravujou už takový ty útoky na místo diskuze, jo? Že jsou lidi, kteří opravdu jdou jakoby do nějaký diskuze, ale prostě jsou agresivní a vlastně cokoliv jim řeknete, tak na to neslyší, prostě opakujou pořád to svoje. Ty lidi nechtějí diskutovat, chtějí se hádat. Posměch, tak ten známe asi taky. Kormy třeba vegani, takový ty dlouholetý, kdysi před lety, to bylo ještě zase něco jiného být vegan. Tak to jsme si užívali. Tlak na změnu názoru, to znají hodně rodiče veganský, jo, od okolí, prostě všichni jsou najednou výživoví poradci, prostě certifikovaný pediatři a já nevím, kdo všechno najednou se z nich stane, že jo, všichni to vědí nejlíp, přitom třeba kouří, pijou, jejich jídelníček je v zmekáči a tak dále. Co je taková pro mě jakoby docela taky obtížná věc, blízcí lidé, takový ty rodiče, který máme rádi a já nevím, partneři, kteří nejsou vegani a tak dále. S těma se taky docela obtížně argumentuje, protože oni to s náma přece myslí dobře. Taky zajímavá skupina. A tam se dostáváme k těm manipulacím, zastrašování. To jsme určitě prožili, každý z nás v nějaký podobě. A pak jsem tam napsala projekce, o těch se budeme bavit. Nevím, jestli někdo projekce znáte, to jsou taky nevědomý mechanismy. Zastavíme se u nich, protože podle mě, jako jak jsem zmiňovala, já se hodně tak jako hrabu v tom nevědomí ráda, tak to je jeden z těch mechanismů, který vlastně se uplatňuje hodně často, když na nás někdo útočí, doráží a tak dále. Ale tam se dostaneme. Napadá vás ještě něco, nebo štve ještě někoho něco? Nějaká situace. Kolegové mi říkali, že možná bude mikrofon pro vás bezdrátový, ale ještě asi není. Tak když tak to budeme opakovat po vás. Napadá někoho už teď nějaká situace ještě navíc? Co vám třeba vadí, jako vám, vyloženě? Tam jsem slyšela, že mě nic nevadí. Jo, nikomu tady nic nevadí, tak jdeme domů. Tak jo, třeba se něco vyrojí. No a proč se vlastně učit orientovat v takových situacích, nebo nějak jako vlastně zvládat, aby nás nerozčilovali, netrápili, aby prostě zbytečně jsme nemuseli se s nima vůbec zaobírat v ideálním případě. Určitě se s tím pojí to, aby jsme komunikovali konstruktivně a vědomě, to znamená, aby my jsme se rozhodovali, v který diskuzi chceme vydržet a v který ne. Já občas třeba, když se kouknu na naše facebookové diskuze, které nám na Vegan Fighteru občas tam se rozkošatí, tak jako za prvý žasnu, kde na to ty lidi berou čas. A za druhý teda žasnu i nad mírou jakoby vlastně agrese, urážek a tak dále, který ty lidi jsou jako v dnešní době schopní psát třeba si navzájem, jo, že ta konstruktivita tam opravdu chybí. A to slovo vědomě, k tomu se taky dostaneme, protože ne do většiny vlastně diskuzí se dostáváme vědomě a dobrovolně. Jo, to souvisí s nějakou vlastně tendencí se třeba podvědomě dostávat do nějakých diskuzí, které nám třeba nemusí být příjemný, ale na který nemůžeme mlčet nebo něco takového. Jo, takže cílem je, aby jsme si my rozhodovali. No a samozřejmě my z Vegan Fighterů, abychom propagovali pozitivně veganství, tak to je určitě takový náš cíl v tom. Když půjdu hodně pod to, tak jak ustát odlišnost a naopak mi najít vlastní sílu, jo, na růst na ní, což určitě všichni, kdo jste byli v nějaký menšině někdy, protože vegani jsou stále menšina, minorita velká nebo malá, tak znáte, že jo, když jste někde v nějakém okruhu masojedlíků, tak oni jsou někdy nevybíraví a stojí to jako hodně energie to ustát třeba. Jo. Jakože si to třeba pamatujeme, asi my všichni to známe, jo, co to jako bylo poslouchat takový ty první řeči kdysi dávno hodně. Tak, to jsme říkali. A co ještě mně přijde důležitý, než teda začneme s těma dvouma oblastma, tak zase z hlediska psychologie je hodně důležitý si uvědomit, že na té druhé straně vždycky stojí nějaký člověk, který i když se chová hnusně, když to řeknu takhle ošklivě, je agresivní, může být jízlivý, prostě nechce s náma diskutovat a já nevím, co všechno dělá, tak pořád k tomu má nějaké svoje důvody, které nemusí být úplně nutně špatný. Ten člověk může mít nevědomě nějaké špatné zkušenosti, může mít prostě blbej den, prostě může mít svoje emoce nějakým způsobem v ten den negativně naladěný. A určitě nepomůže nikdy situaci to, že vlastně naskočíme na takovou tu negativní notu v těch situacích, které nás tvou. To znamená, někdo na nás zaútočí, tak na ní zaútočí taky, to jsme ukazovali v té exibici, to se dá sice, ale není to, jako pro konstruktivní debatu to samozřejmě není. Jo? Takže já určitě lobuju pro takovýto vzájemné pochopení vždycky. Jo? I člověk, který, stalo se mi hodněkrát, i člověk, který vlastně byl hodně napružený na veganství, já nevím, třeba se vysmíval, byl agresivní, cokoliv, tak když se mi ho povedlo dostat opravdu do té diskuze, kdy chtěl diskutovat, tak jsme pak zjistili, že tam je spousta styčných ploch, jo? Že někdy taková ta tvrdá šlupka těch lidí nemusí být úplně nutně jenom o tom, že se nechtějí bavit nebo že veganství nemají rádi. Jo? Ale chce to vědět trošku jak. No a to je asi k tomu úvodu všechno. A pojďme teda na to vědomí, nevědomí, ať to všechno stihneme dneska. Jak nám může pomoct vědomí a nevědomí teda. Já jsem tady udělala takový obrázek, už jsem to trošku zmiňovala, že vlastně nevědomí tvoří 95%, nebo říká se v psychologii 95% toho, co vlastně děláme, cítíme, jak přemýšlíme. A dokonce jsem našla údaj, že člověk má za den 70 000 myšlenek, který mu jen tak proběhnou hlavou. Jo, takže ve vztahu ke zvířatům, k veganství a tak dále je to taky strašná spousta věcí, které člověka můžou napadnout a který se nutně nemusí ale explicitně objevit v tom sdělení, který potom říká. Co bývá v tom nevědomí, jo? Jenom takhle hodně rychle, protože je to přednáška hodně dneska o psychologii, tak jako pro ty, kteří ještě tuhle teorii nevědomí nepotkali, tak jsem tady napsala pár příkladů. Jo? Jsou to hodně často pocity, nějaký negativní, zapomenutý emoce, křivdy, komunikace od rodičů nebo nějaký strategie, které prostě jsme přejali nevědomě zase. To všechno, jak já říkám, točíme ve svých vztazích, v komunikaci s ostatníma lidma a komunikace o veganství teda není výjimkou určitě, nebo proč by měla. Takže vždycky, když máte naproti sobě člověka, který na vás reaguje nějakým způsobem negativně nebo na veganství negativně, tak je tam vždycky něco tady z toho ledovce, vzpomeňte si na ten nákres, co tam všechno ten člověk vlastně může mít svýho. Jo? Vlastně nemluvíte z čisté vody, mluvíte s ním vlastně s nějakou hodně dalekou zkušeností, kterou má komunikačně, názorově, postojově. Jo, tady jsem to ještě vypsala. A ještě než se pustíme do nějaké diskuze, tak mi přijde hodně užitečný tohle, že to, co jsem říkala, že tam člověk má vlastně v těch emocích a tak dále, tak to můžou být zároveň ještě nějaké očekávání. Nevím, asi jste se potkala hodně z vás se 4 dohodama, znáte 4 dohody. Jo, tak víte, jak toxický jsou očekávání, jo? Že prostě vstupuju do něčeho už s nějakým očekáváním, tak to je živná půda pro nějaký zraněníčko pěkně potom, jo? Nebo něco takového, na který potom v té komunikaci samozřejmě můžu zareagovat jedině nějak jako negativně, agresivně, jakkoliv. Pro ty, kteří 4 dohody neznají, tak je určitě doporučuju, protože tam je hodně hezky shrnuto všechno, co vlastně moderní psychologie, tak nějak k čemu došla taky. Ty očekávání vlastně jsme trošku zmínili, pak jsou tam taky, jak jsem už povídala o těch emocích vlastně z uplynulého dne, ty lidi nemusí být dobře naladěný a tak dále. A s tím vším vlastně proti vám najednou stojí člověk, ať už za klávesnicí nebo v reálné situaci, který se vás přijde zeptat, jo, vy mu řeknete, že jste vegan, on to třeba někde slyšel, ale žádný ho nikdy neviděl. A teď se vás zeptá, odkud bereš bílkoviny prostě, jo. Jo, a teď jsme si vlastně řekli, co on tam všechno může mít. On tam může mít to, že rodiče mu říkali, že vegani jsou blázni. Může tam mít, já nevím, nějaký článek na internetu, který k němu doputoval, že vegani jsou úchylové, já nevím, co všechno. Jo. A teď proti vám vlastně stojí člověk a jak teda reagovat, jak ho jako posuzovat. Jo. Co jako vnímáte jako dobré řešení vlastně v tuhle chvíli, když si teda můžu uvědomit, že je tam někdo, kdo teda má něco v sobě a není to úplně o tom veganství, není to o mně, ale je to jeho v tu chvíli. Já myslím, že to uvědomění toho, že to není moje, že to není ani o tom veganství hodně často, je strašně důležitá věc v tom, jo, která vám může dát takový nárazník pro ty situace. Co vy na to? Honza něco chce říct. Já musím říct, že podle třeba mojí zkušenosti si myslím, že veganství strašně moc lidí, nebo vůbec ta myšlenka, jakoby chovat se ohleduplně ke zvířatům, strašně moc lidí fakt agresivizuje, zejména v té oblasti třeba těch sociálních sítí, tam je to samozřejmě znásobený, ale co já mám tu zkušenost, tak i u lidí, kteří jakoby tvrdí, máme rádi zvířata a podobně, pro ně vaše veganství je prostě výčitka. Oni to fakt berou tak, že prostě vy děláte něco, čím jim nastavujete zrcadlo v tom, že oni dělají něco špatně. A takže oni okamžitě přichází do takové té pozice, prostě já se to musím obhájit. Vy přitom, ani, jako já třeba o rozhovory o veganství už posledních, já nevím, 10 let prostě zásadně nezačínám sám. Jako dřív jsem měl, když jsem před 25 lety přestal jíst maso, tak jsem samozřejmě měl tendence to různě, jakoby, o tom s lidmi diskutovat, ale prostě fakt 15-20 let to prostě nedělám. Samozřejmě, když se mě to někdo zeptá, tak jako slušně odpovídám nebo nějak pozitivně, ale jako uvědomuji si tam tady tenhle aspekt, který v poslední době tím, jak veganství jde nahoru a jak jakoby čím dál tím těžší ho jako proti němu argumentovat racionálně, protože viděli jste to třeba na té exibici, že prostě jako je neobhajitelný to, že prostě my všichni jsme vegani prostě x let, jako, nebo nejíme maso prostě 10 let třeba v našem případě. A jako tvrdit nám, že prostě je to nedostatečná strava, je prostě nesmysl, že? Jako to prostě by člověk nemohl jakoby vůbec dělat tady ten sport. Ale prostě ti lidi, hold, prostě si to musí sami sobě vnitřně obhájit, proč oni to maso jí. Takže prostě nejjednodušší je pro ně, než se jakoby zamyslet nad tím, nebo než si prostě přiznat jakoby nějakou vlastní vnitřní chybu, nebo chybu, znáří z chybu, ale prostě to, že něco dělám špatně, to prostě zaútočit na okolí. Takže jakoby vyrovnat se s tím, nebo víceméně se smířit s tím, že prostě je to logická reakce a že prostě ten člověk, se kterým diskutujete, je velká pravděpodobnost, pokud už není nějakým způsobem nahlodaný, že na vás bude agresivní. Jo, moc děkuji za tohle. Mára přikivuje, chce přidat taky něco? Ne, to je ten názor na tohle, že to je víceméně vlastně si obhajuje něco, co si morálně není schopný obhájit, tak ta reakce, že prostě útočí. Jo, přesně tak. Já jsem jim tady teď přeskákala slajdy, protože mi kluci nahráli. To, o čem mluvili, to jsou vlastně takzvané obranné strategie, nebo nazývá se to různě, nevědomí obrany a tak dále. Existuje jich strašná spousta druhů. Už to popsala kdysi dávno Anna Freudová, dcera Freuda, a platí to dodnes. Jo? Já třeba v současné době pracuji třeba metodama hlubinného coachingu, NLPčka, a jako vždycky se k tomu dostáváme. Prostě má to takovou obecnou platnost. U těch zvířat, já jsem se tady pokusila vypsat nějaký přesně ty věty, třeba začnu od spoda, jo? Zvířata jsou určená k jídlu, jo? Kým jsou určená, kdo je určil, nikdo, že jo? To je nesmysl prostě, to je jenom racionalizace. Racionalizace je jedna z těch nevědomých obran, která lidem pomáhá právě ustát ty svoje vnitřní emoce, protože spousta lidí přirozeně cítí empatii, to, co se děje těm zvířatům na jatkách, jo? Jako málo kdo je opravdu otrlej psychopat, aby se podíval na nějakou vraždu člověka, zvířete bez toho, aby teda si řekl, no to je teda něco, aby to aspoň procítil jakoby negativně. Jo, to je i vědecky doložený, že vlastně empatii máme i k ostatním druhům, nejenom ke svýmu lidskému druhu. A ta racionalizace samozřejmě pomáhá odstoupit od toho emočního prožitku. Jo, dělali to vlastně, mě napadl příměr vlastně v koncentráku, jo, lidi tam měli čísla, stejně jako ty zvířata, protože, nebo v laboratořích mají zvířata čísla, protože se tím odosobňují od té situace, jo, protože si racionalizují vlastně, že ty zvířata třeba v laboratoři jsou k tomu určený, na jatkách jsou k tomu určený, ale nejsou, že jo, to je prostě, pokud bychom chtěli být v rovině nějakých objektivních argumentů, tak neexistuje žádný důkaz, že by je někdo určil, prostě někdo, kde by se to dalo dokázat, že to tak opravdu je. Další ten způsob je popření. S tím se setkávám, já docela často nad tím žasnu nejvíc, když mi lidi řeknou, ne, ty zvířata se mají dobře, jatka jsou humánní. Jo. To prostě popírá tu realitu humánní jatka, jo? To prostě neexistuje, že jo? Jo, nebo vytěsnění. Nevím, jak se mají zvířata. V dnešní době prostě jsou toho média plný, víme všichni, jak se mají zvířata. Jo, jenom člověk, který opravdu zase se nechce konfrontovat z nějakého svého důvodu s tím faktem, že opravdu se podílí na tom, co se tam děje, tak použije některou z těch nevědomých obran. Vrátím se ještě k jedný, to jsem přeskákala. Já vám možná pustím ten obrázek nejdřív. Je to anglicky. Doufám, že si to přeložíte všichni. A je to něco ve smyslu podle sebe soudím tebe a případně taková ta zkrácená definice je vlastně o tom, že co se mně nelíbí na sobě, tak to mám tendenci promítat neboli projikovat na druhou osobu. To znamená, že když já nevím, jsem, řekněte kluci nějakou vlastnost. První, co vás napadne. Negativní? No. Agresivita. Tak, třeba. Všichni lidi kolem jsou tak strašně agresivní. A nebo vegani jsou tak strašně agresivní. Jo? Tak často lidi, kteří říkají, dobře, vezmeme tu větu, vegani jsou moc agresivní. Tak lidi, kteří hodně často říkají o tom, jak všichni jsou kolem agresivní, včetně těch veganů, tak to často bývá o jejich vlastní agresi. Jo? O tom je ten mechanismus projekce, který zase je doložený, prostě existuje strašně dlouho, máme ho ve své podstatě vlastně všichni. Takže je zase pro vás užitečný o tom vědět, že lidi, kteří vás budou vinit z toho, že vy jste tak agresivní, vy jste, nevím co, XY vlastnosti, které ty lidi opravdu říkají. Teď přemýšlím, co se tak říká o veganech ještě, že jsou agresivní. Jsou sekta určitě. Jako sektáři, jasně. To je na to obzvlášť jsem jako, protože to mě připadne úplně absurdní, protože jako samozřejmě určitě se najdou lidi, pro které veganství jakoby, jak to říct, kteří do toho opravdu vkládají určité prvky prostě nějakého vlastního jako povýšenectví, ale těch lidí je minimum a většinou stejně jako po čase je to přestane bavit a jakoby veganství jako pro mě je vlastně vrchol empatie. Takže a to se vlastně vylučuje s nějakým prostě a priori jako s nějakým sektářstvím, takže v tomhle tom smyslu pro mě je třeba strašně důležitý fakt jako ta otevřenost i prostě ze strany různých veganských komunit a tak. Já třeba osobně to mám tak, že si uvědomuji, že prostě já jsem prostě to maso jedl sice před 25 lety a prostě měl jsem ty témata zavřený, ale jakoby přemýšlet nad tím tak, že prostě ten člověk je v nějaké fázi vývoje, ten, který se mnou baví, a prostě třeba k tomu není momentálně schopný dojít. Takže taková ta otevřenost, tolerance prostě a pochopení prostě pro toho druhého, to, o čem tady vlastně mluví Linda, to, že z něj prostě může mluvit něco úplně jiného. Není to, že by prostě byl psychopat, kterého baví prostě zabíjet zvířata. To je fakt jako minimum lidí, to je prostě jestli 1% nebo 0,5%. 5%. Tak 5%, no tak populace to je furt, se tvrdí. Furt je to poměrně hodně teda, popravdě, ale jsou zalezlí většinou teď na postech jinde. Ale většinou ten člověk je prostě normální, jenom prostě k tomu není schopný dojít, jo, v ten moment. Takže fakt jako otevřenost a takové to, pro mě je prostě nejlepší cesta to tolerantní, pozitivní veganství. A budeme se o tom bavit, co vám k tomu může pomoct. Děkuji za ten příspěvek určitě a přimlouvám se teda taky. To je takový zvláštní, jak mluvíme o tom pozitivním přístupu a předtím vám předvádíme tu exibici. No a ještě se vrátím k těm projekcím. Já jsem teď slyšela větu, po kterou se chci podělit. Ty určitě někde doma tajnějíš maso, když máš svaly. A to jsem teď normálně slyšela 3krát za sebou v posledním měsíci, jo. Tak to je krásný příklad projekce, jo. Na tu poslední už jsem se tak jako usmála, říkala jsem tomu, to mi říkal jeden trenér u nás, a říkám, a co ty takhle doma děláš tajně, že jako musíš tu tajnost vidět takhle na mě, jo. To je příklad té projekce, jo, že tak se pak přiznal, že hubne a že samozřejmě doma něco jí tajně, jo. Takže proto ho to vlastně napadlo, že já teda doma jím tajně maso, jo, protože žil v nějakém stereotypu, že bez masa se opravdu svaly udělat nedají. Takže tohle si určitě pamatujte. Projekce jsou zajímavá věc, klidně si k ním něco zagooglete, není v silách vlastně, nebo v možnostech tady toho krátkého workshopu vám to přiblížit úplně, ale je to velmi mocná věc, jo, která vám potom v té komunikaci vlastně hodně často ty situace posune úplně jinam, protože zase jsme u těch 4 dohod, že vlastně člověk si uvědomí, že to, co mu ten druhý člověk sděluje, třeba právě agresivně, nebo že jste sektář, tak to není o vás. To není fakt zase o tom veganství, to je prostě nějaký jeho problém, který tam má. A vám to může dát potom ten klid. Jo, mně to třeba tohle uvědomění dává ten klid, jako že si řeknu, no, tak co dál. Jo, že se nedostanu vlastně do toho konfliktu, když nechci. Tak, to tady máme, že s tím vším vstupují lidé i do situací s vegany. No a druhá věc, kterou já považuji za hodně důležitou, Honzo se toho trošku už dotknul, vlastně té komunikace. Jo. Přemýšlela jsem, jak pojmout tuhle část. Určitě jste si všichni dělali nějaký osobnostní dotazník, nějakou typologii, jste někdy jako znáte minimálně extraverze, introverze a tak dále. Já hodně ráda pracuji s jedním takovým dotazníkem, který si teď tady můžeme všichni v hlavě aspoň trošičku projet, kdo jsme kde. Jo, není to nic, že bychom se dělali nějaký body a tak dále. Je to dotazník MBTI, jestli ho někdo znáte. Je to fakt jako hodně dobrá věc, taková, která dává, uvidíte co, jako hodně užitečné věci potom i do komunikace s lidma, který mluví o veganství. Rozděluje se to na takové 4 oblasti. Jo, první je ta známá extraverze, introverze. A všechny vlastně ty kvality, které tady teď rychle proběhneme, tak jsou dělané od jednoho pólu vlastně na druhý. Můžete si to fakt v hlavě řadit, jako kde jste kdo. Jo, někde uprostřed je ten pomyslný bod 0 mezi tou výraznou extraverzí a výraznou introverzí. A v tom pomyslném bodě 0 má člověk, jakoby, který má ty předpoklady osobnostní, tak má možnost sahat po obojím. To znamená, když potřebuji být extravert, jsem extravert, když potřebuji být introvert, můžu jít i do hloubky. A čím více blížíme k nějakému extrému, jo, pak to projedeme jednotlivě, jo, jenom teď říkám, jak to jakoby je, tak čím více blížíme k extrému, tak tím víc nám chybí vlastně v úvozovkách ta druhá strana. Což je pak to, proč vám to tady celý říkám, protože my to můžeme hodně dobře využít v komunikaci s lidma o veganství, jo. Protože, tak a teď to přeskočím rovnou, extraverze, introverze, jo. Extraverze, člověk společenský, komunikativní, to všichni znáte, jo. Tohle to si dovolím projet opravdu hodně rychle. Extraverti jsou dynamický, jsou to vůdci, jo, umějí prodat se skrze vystupování, nedělá jim problém mluvit třeba před skupinou a tak dále. Introverti proti tomu jsou v hloubce, rádi bejvají sami, vidíte ten obrázek, jo, jako ten první extravert, ježišmarja, zůstanu dneska večer doma sám, a introvert zajásá, jo, že skvělý. Introverti, extraverti v komunikaci o veganství. Napadá mě, že introverti hodně rádi diskutují za klávesnicí. To je takový hlavní rys. Jo, takže ve chvíli, kdy budete v nějaký diskuzi a bude tam někdo hodně aktivně mluvit, tak je možný, že když ho potkáte pak naživo, tak toho moc neřekne. Tak to je jenom taková pomůcka vlastně, jak si to jako... Tohle není tak užitečný, jo, ale je dobrý sem to taky kouknout, jak vlastně s tím člověkem komunikovat. Pokud někomu vyhovuje víc psaní, bude patrně introvertnější. Takže pokud chcete s ním diskutovat o veganství, on si chce radši třeba psát, tak je to o nějakém takovém respektu. Pokud já jsem výrazný extravert, radši mluvím a někdo mi řekne, že si o tom radši napíše, tak je podle mě respektující komunikace o tom vlastně dát mu ten prostor. Jo, tak jo, pojďme si o tom napsat. Co je ale zajímavější a myslím, že, já to ještě přeskočím, tenhle ten třetí aspekt mě přijde hodně zajímavý do těch debat o veganství. Lidi typu takzvaného T a F, zase si můžete v hlavě projet, kam spíš se kloníte. Fka, to jsou takový ty cíťové, to srdce, jak je tam nakreslený, empatici, lidi, kteří opravdu cítí atmosféru, umějí pracovat se vztahama tak nějak přirozeně. Jo? Jsou to lidi, kteří jsou podporující, přátelský a mají to tak nějak od narození. Téčkoví lidi, takzvaně téčkoví, jak říkáme, jako který mají převahu toho myšlení, tak jsou racionální, objektivní, rádi mají takovej ten tah na branku, pevný fakta. Jo? Kdo jste třeba tady, kdo jste se teď ohodnotil jako Téčko a kdo jako Fko? Kolik je tady Téček třeba myslíte mezi náma? Téčko jedno? Tak to bylo Fko, jo? Tak kdo si myslíte, že jste spíš racionální, analyzující a takový tahou na branku? No, ty určitě. No a Fka? Většinou právě v oblasti ochrany zvířat, sociálních oblastech a já nevím, kde všude, kde jde prostě o ostatní, tak bývá převaha Fek. Tečka bývají hodně často v nějakém biznesu, v obchodě, hodně často v tajboxu, jsem zjistila, že jsou. A je to tam mám pak ještě na jednom slajdu, ale možná se tomu pojďme věnovat už teď. Když potkáte člověka, který s váma komunikuje o veganství a je typu T, tak jak myslíte, na co myslíte, že uslyší? Nebo na co slyší Honza, když je T? Tak, co tě přesvědčí třeba v nějaké debatě? No, tak je... Jako určitě kombinace racionálních argumentů, jako, ale zároveň s přesahem prostě do té emocionální sféry, protože prostě podle mě to, jako, tam ta linie není prostě pevná a myslím si, že to nejde oddělit, protože vlastně jakékoliv rácio prostě bez emocí jako nemá význam. Jako může být tahounem to rácio, nějaké racionální rozhodnutí, když si řeknu, já nevím, chci prostě něco dokázat, ale prostě musím do toho dát to srdce. Takže musím nějaké své emoce a ty mě prostě nabíjejí k tomu, aby pak člověk dělal na nějaké racionální kroky. Takže myslím si, že i v tomhle je to jakoby podobné. No a když si představíš, že proti tobě třeba je člověk, který je opravdu racionální a uvažující, podle mě to je o té první polovině, o těch argumentech. No, pak samozřejmě jako, veganství má jednu strašnou výhodu a to, že vlastně racionálně je strašně dobře obhajitelný. protože ať se díváme na to ze zdravotního hlediska, z environmentálního nebo prostě z etického, tak jakoby těch argumentů, proč prostě jíst maso v dnešní době, v naší civilizaci, nebavím se o tom, samozřejmě nějaký eskimácích nebo někde, kdo nemá volbu, ale kdo má volbu, tak jakoby racionálních argumentů je naprosté minimum. V podstatě jako já se přiznám, že jsem ještě nenašel žádný, který by jakoby nešel vyvrátit. Takže v tomhle je jakoby strašná výhoda té racionální debaty, pokud ten druhý je na to ochotný přistoupit a zvládne to jako emočně, tak prostě tam jako na to nemá co říct. Jo, a to je přesně ono, co je vlastně gro tady té tabulky a toho, co já se vám tady jako, nebo bych vám ráda předala, že když proti vám bude sedět F-kový člověk, jako takový cítící člověk, tak ho argumenty moc nezajímají. Já jsem třeba spíš na tom F-ku a argumenty se musím učit, nebo naučila jsem se argumentovat, ale není mi to přirozený. Takže pokud budete mít naproti sobě člověka, který se třeba bude chtít bavit o veganství, a uvidíte, že spíš vám spadá jako do toho typu člověka, že je spíš cítící, takový jako empatik a opravdu takový srdcař, tak toho moc nebudou zajímat údaje, že živočišná výroba dnes je na druhém místě celkového znečištění se svými 18%, který zaujímá v celkovém koláči znečištění. Jo, ale budou ho zajímat opravdu spíš jenom, třeba mu stačí ukázat video krátký. F-kový člověk, tomu stačí ta emoce. Chceš něco říct? Téčkový člověk s váma bude argumentovat. A to je to, co vegani, právě viděli jste, kolik tady bylo F-kových lidí, co vegani někdy trošku podceňují a neumí. Jo, to trošku nám řeknou k rozvoji tohle, nám záměrně. Já jsem se to taky musela učit, že spousta lidí, kteří se s námi baví o veganství, tak nejsou zvědaví na ty naše emoce. Jo, jsou zvědaví fakt na objektivní fakta. Takže pokud to je taková pomůcka, nebo jak to mám říct, to je podle mě hodně důležitá věc, že pokud já sama to cítím, tak to neznamená, že nutně ten druhý člověk naproti mě chce taky cítit. Ten druhý člověk třeba zrovna používá víc tu hlavu, prostě protože je takovej. Takže je fajn umět zacházet s tím, kdy použít argumenty, kdy použít čísla. Třeba měl jednoho kolegu a ten vlastně na veganství uslyšel, až jako když jsem mu předložila čísla, tabulky. Kolik zemře na světě zvířat, nějaký výzkumy, prostě, který dokládali to, že já nevím, kolik prostě bylo ve vzorku vegetariánů, veganů, co se tam všechno zjistilo. Potřeboval tvrdý objektivní data. A není to špatně, není to dobře. Jo, prostě každý z nás má ten kanál, jak přijímá někde a je hodně užitečný to prostě vědět a používat to v těch diskuzích. Jo, jestli je to takhle jasný. Jestli jsem to řekla srozumitelně, jo? Jo, jo. Pak jsou tam ještě dvě takové charakteristiky, které mi přijdou užitečný, jenom hodně rychle je proběhnu. Je to to, že vlastně některý lidi používají vlastně hodně koncentraci na detail a některý na celek, zhruba řečeno tahle tabulka. Můžete si to pročíst, doufám, že to přečtete ze zadu, mi teď napadlo. Každý z nás je spíš orientovaný jako k tomu detailu a praktičnu, anebo k tomu celku a ke koncepci. I tomu je fajn přizpůsobit pak tu debatu a ty argumenty třeba. Jo, někoho opravdu, já třeba se blížím k tomu N-ku spíš, takže mě moc detaily nezajímají. Mě zajímá nějaká vize, koncepce. Ale vím, že když mám proti sobě člověka, myslím, že třeba Honza je S-ko určitě, detailního typu, tak bude chtít mít detailní argumenty, detailní věci. Jo, takže to je taky fajn, to vám může hodně pomoct v těch debatách, abyste se netočili dokola. Jo, zase uvědomit si, co potřebuji já a jaký jsou ty naproti mě. Tak, tady jsem to trošku shrnula. Ještě vtip, k tomu se vrátím. Ježiš. Děkuju. Rozkáču. Tak a mezi tím ještě možná předám slovo kolegům, co je k tomu napadlo. K čemukoliv. Jo. Tak třeba se ještě jako stává občas jedna věc, když s někým diskutuju, a to je třeba to, že když se chvíli o tom bavíme a on nakonec řekne, no dobře, ale to, co děláš, stejně tomu nějak nepomůže, stejně ty zvířata nezachráníš. Tak to je třeba věc, na kterou moc jako nevím potom, jak už jako dojde. No to právě se tady ptám. Ano, máme první dotaz, právě jsme plynule přešli do diskuze. Tak Honza to navrhnul, tak jak bys na to reagoval ty? Já na tohle, samozřejmě se s tím taky setkávám a já na to reaguju tak, že prostě tohle ze mě v žádném případě nesnímá osobní zodpovědnost. Prostě každý může ovlivnit to, co prostě je v jeho silách a to, že řeknu, Dobře, nezměním celý svět. My máme teďka na Vegan Fighteru takový poměrně výstižný banner. Zachráněním jednoho zvířete nezměníte celý svět, ale změníte celý svět jemu. To je takový to, že prostě každý z nás je zodpovědný sám za sebe. A prostě to, že se někde děje něco hroznýho, co my nejsme schopni ovlivnit, to přece nesnímá zodpovědnost jako z mých vlastních rozhodnutí. Takže pro mě je tady jako v tomhle tom ten argument, to, že prostě je to alibismus v podstatě, protože omlouvat nějaké jiné utrpení, které já nejsem schopný ovlivnit, tím utrpením, na kterém já se přímo podílím, pokud teda jím maso a prostě kupuju si živočišné výrobky, tak prostě to je jako úplně irrelevantní, to prostě takhle svět jako nefunguje, a, nebo respektive neměl by fungovat, protože je tady prostě ta osobní zodpovědnost, to je pro mě jako nejsilnější argument proti tomu. Jo, super, děkuju. Zase je to argument, já to budu teď rámovat psychologicky, jo. Honza použil T-čkovou strategii takzvanou, jo, šel na to argumentama. F-kový člověk by to možná zase jako cítil a nebylo by třeba se o tom bavit, nevím, ale jo, určitě je to jeden ze způsobů, jak vlastně na to reagovat. Jo, souhlas. Co vy? Co máte za nějaký situace, nebo co vám teď běhá hlavou třeba? Teď jsme se tady bavili o těch nevědomých obranách, o různých těch projekcích, neočekávání, o typologii. Co třeba vás k tomu napadlo, nebo jaký třeba máte vy ty situace obtížný? Les zájemců, les rukou. Je třeba něco, co ještě vám dělá jakoby trouble, nebo vás třeba napadlo, jak by se dalo zvládat tady s tím, teď co už víte? Určitě. Já jsem na Slovensku dostal taký argument, nebo tam je velmi veľa veriacich ľudí pobožných, a když jsme hovorili o veganstve, tak došli na nás, že vieme s tým, že Ježíš jedol meso. Dal som tú silu, a pak som pozrel na internete a tak ďalej, a pak nikde tam nie je písané, že jedol meso. Takže len tak, aby hovoril, že som trochu fakt došiel čím, ale s tým to ešte. Jo, děkujem. Slyšeli jsme, myslím, všichni, nemusím to říkat znova. Nebo jo? Jo, máme tady prosbu, abychom to řekli, že jedním z argumentů bývá, že Ježíš jedl maso. To se samozřejmě dohledat nedá, v té době internet nebyl, Facebook, že jo? Že by to Ježíš dával na Facebook, co jí. Takže samozřejmě to je zase jenom argument, který si zase prostě používá někdo podle svých postojů. Jo, jako já můžu věřit nebo nevěřit v Ježíše, je to moje svobodná vědomá volba a samozřejmě to není argument a je to hodně takovej, já bych ho dala do kolenky, takovej pro nás vtipnej. Mě napadla odpověď, tak bych mu třeba řekl, že kdyby Ježíš žil v dnešní době, tak by maso určitě nejedl třeba. To je mimochodem docela častý ten argument jako v nějakých křesťanských komunitách, které se zabývají veganstvím, že opravdu, protože křesťanství je, teď beru v té prapůvodní podobě, je vlastně založeno na soucitu, že? Nebo by mělo být. A strašně, samozřejmě Descartes třeba to strašně zracionalizoval ve smyslu, že zvířata jsou tady pro nás a podobně, ale jakoby, kdyby se to očesalo na tu prapůvodní myšlenku, tak to je v podstatě soucit. A soucit jako je neomezená hodnota, to není prostě, že soucitím s lidma, nebo soucitím s bělochama jenom, nebo že soucitím jenom, já nevím, se svou národností nebo se svou náboženskou skupinou, ale soucit je prostě něco, co je rozkročené vlastně, nebo by mělo být rozkročené a minimálně v tom křesťanském pojetí by to takhle mělo být, prostě opravdu přes všechny, prostě, je to něco, co si jakoby zaslouží každý. Mě ještě napadá z psychologického hlediska, že součástí soucitu je empatie, nebo bývá. A co by pro vás ještě mohlo být, podle mě mi teď napadlo užitečný, že existují, nebo říká se, že jsou dva druhy empatie, kognitivní a emoční. Jak jsme tam měli to rozdělení ty T-čkový a F-kový lidi, tak T-čkový neboli racionální lidi používají spíš kognitivní empatii, to znamená, že já nevím, když vidím žebráka na rohu, tak T-čkový člověk si řekne, ten člověk to musí mít blbý, protože je zima a bude v noci mráz a bude mu hodně zima. F-kovej člověk, na rozdíl ten cítící, ten jde kolem a prostě to nějak cítí. Je mu prostě soucitně s tím člověkem. Tak jenom zase pro vás taková pomůcka, jak lidi vlastně můžou nazírat na ty zvířata i v rámci soucitu. Jo? Že znám lidi, kteří opravdu se k veganství rozhodli čistě pod vlivem racionálních faktů, že si řekli prostě, ty zvířata je doloženo výzkumem, že cítí tu bolest, nelíbí se jim to, prostě trpí tam, jsou odebraný od svých mláďat a já nevím co všechno, takže já si to v hlavě logicky v té řadě poskládám, takže toho se nechci účastnit. Jo? A spoustu lidí, zase, a asi možná většinu lidí znám, že prostě nějak to cítili tou emoční empatí. Jo? Že prostě tohle je fakt hnusný, to tomu nechci napomáhat já tím, že to budu jíst. Jo? Tak jenom ještě k tomu soucitu mi napadá, že zase z psychologického hlediska Tak máte někdo ještě nějaký zajímavý argument typu Ježíše? Ježíše jsem nehrával takhle doma a vlastně ve výsledku jsme došli k tomu, že všichni věřící by měli být minimálně jako vegetariáni, protože Bible káže nezabiješ. No jasně. Takže takový paradox, že ten argument, že někdo tvrdí, že Ježíš jedl maso, ale viděl se toho nezabiješ, tak to je takový trošku divný. Jo, já to řeknu zase jenom pro záznam na mikrofon, že vlastně desateru je nezabiješ, takže věřící by, pokud by to byli lidi typu T všichni a byli by racionálně argumentující, tak by tam měli vlastně přijmout to, že nebudou zabíjet nikoho. Ani zvířata, jo. Dobrý protiargument na Ježíše na Slovensko potom. Povídejte. No, nevím, jestli je to přímo argument, spíš takový dotaz. Máme třeba kolegy, já nevím, v restauraci a oni vám už tak podbízejí to maso, chtějí vám ho pomalu dávat na talíř, jak na to nějak hodně reagovat. A jak ho podbízejí třeba konkrétně? Já nevím, jakože a pak si vydáš to maso a tady si dej ještě dobrý a tak. Jo, tak já zase řeknu nahlas ten dotaz pro všechny, jak reagovat na podbízení masa v restauraci. Dej si, fakt si nedáš a tak dále. Tak mě napadá otázka na vás. Tady třeba na základě toho, o čem jsme si povídali, co byste teď použil? Jak byste na to šel? No já jim právě většinou jako téčko, tak nějak racionálně argumentuju různýma, nevím, statistikama a tak dále. Nebo pak vyložím, že mě to nechutná, nebo nedělá mi to moc dobré emoce, tak prostě mi to nenabízejí. Většinou takhle, nejsem si jistý, jestli to jsou nějaký správné reakce. Třeba. Jo, děkuji za ten dotaz zase, že... Teď přemýšlím pán, kolega, jak vás mám oslovit, tady byl dotaz prostě. Vlastně to, co jste k tomu říkal, jako že téčkový člověk, že spíš jako argumentama to těm lidem říkáte. Tak já myslím, že ta odpověď tkví v tom, kdo proti vám sedí v té restauraci. Když tam bude sedět někdo, o kom víte, že je emoční, tak opravdu stačí říct věta, jako já nevím, tohle zvíře bylo prostě, já nevím, tolik a tolik měsíců ve velkochovu, pak jelo tolik a tolik hodin v transportu a pak stálo 13 hodin frontu na jatka, než ho někde zapíchli nebo podřízli. Jo, tak to je opravdu odpověď jdoucí k těm emocím. Ta připodobně tomu člověku oslovuje ty jeho emoce vlastně. Když tam budete mít téčkový lidi, tak se pravděpodobně nevyhnete nějaký argumentaci logický potom, že vám budou protiargumentovat. A v obojí bude správně. Podle mě ta odpověď na váš dotaz je v tom zvažovat, koho mám proti sobě a podle toho volit ten způsob. Protože to je právě to, kde podle mě my jako vegani často selháváme, že se snažíme tlačit buď ty emoce, anebo ty fakta někam, kde to ten člověk jako zrovna nepreferuje. Já bych tomu ještě možná doplnil, že úplně základní předpoklad z mého pohledu je nenechat se tady tímhle vytočit. Protože to se často stává speciálně teda jakoby lidem, kteří třeba nejí maso nějak extra dlouho, protože prostě v ten moment je to pro vás strašně jakoby palčivá otázka, protože vy tím, že přestanete jíst maso nebo stanete se vegany, si svým způsobem člověk jako překope celý život. Jo. A teďka prostě první, co se stane, tak včetně třeba toho, že pro spoustu lidí, kteří přestali jíst maso vyloženě kvůli empatii, ale jako chutnalo by jim, jo, tak je tam samozřejmě i ten aspekt ten, že prostě vy na to třeba máte chuť, jo. Jako třeba mě to třeba drželo jako několik let, jo, než jako teď už si třeba nepamatuju, jak maso chutná, tak mě to naláká, ale je tam i ten aspekt, že jako když vám někdo to maso je třeba hezky naservírovaný, tak svým způsobem je to jako takový podpásový argument ze strany toho člověka, který vám tohle říká. Takže jako těžké tu situaci ustát, hlavně říkám, jakoby, když ještě tomu člověk nemá úplně moc zkušeností, ale hrozně důležitý a fakt každou chvilku si tam říkat prostě nenechat se tím vytočit, nenechat se prostě jakkoliv to, jako reagovat na to s nadhledem, prostě pozitivně. Po případě, když do vás někdo bude jakoby to hůčet víc, tak samozřejmě jako jde do určité míry jakoby přitvrdit, ale furt tam mít prostě ten nadhled, protože ten člověk prostě v 90% příkladů mluví sám o sobě. Je tam to, co vlastně jsme tady slyšeli. On si tím nějakým způsobem racionalizuje svoje vlastní chování a fakt velké množství lidí jako vnímá, nebo je schopno prostě aspoň podvědomě, když to nahlas by to třeba nikdy nepřiznali, vnímat to, že prostě to zabít to zvíře jako ještě takovým způsobem, jak se to děje, prostě špatné. Takže on si tím svým způsobem odpovídá sám sobě. Jo, děkuju, přesně tak to vnímám taky. A něco mě mezi tím napadlo, už jsem to zapomněla. Zapadlo mi to do nevědomí. Takže další dotaz, jestli ještě někdo máte. Já bych měl dotaz, a jak teda argumentovat psychopatovi, který nereaguje ani na racionální, ani na emoční argumenty? No tak jako psycholožka vám musím říct bod číslo 1, že s psychopatem se nedá vyhrát nikdy. Takže jako tam můžete argumentovat, jak chcete, ale vyhraje vždycky on. Já bych jenom doplnil, že se to dá, jako a viděli jsme to tady v tom našem původním vstupu teda. Jakoby před tou půl hodinou asi do 3/4. To je argumentace, možná... která se fakt jako nedá prostě jako ze strany psychopata. Prostě být silnější než psychopat, no. Pokud budete, přesně jsem chtěla říct, silnější než psychopat, tak vlastně to je jediná cesta, jak se toho zbavit, té diskuze. Jinak psychopati jsou většinou, ale jak jsem říkala, to se nebojte toho, potkáme každý z nás jednou, dvakrát, třikrát za život, jo? To je 4-5% populace, to znamená, že těch lidí není moc, opravdových psychopatů. Já třeba jako psycholožka jsem jich viděla pár, taky neúplně moc a fakt to poznáte, ten člověk je divný, prostě tam cítíte něco divného, tam jako člověk vnímá to, jak vlastně psychopat vás vlastně manipuluje velmi dovedně, protože už je dávno přežitá taková ta teorie, že psychopati jsou jenom nějaký hlupáci, vrazi a tak dále, prostě jo, jako jsou samozřejmě velmi inteligentní, charismatický, chytrý, jo, bývají, přesně. A takže jako vlastně v logické argumentaci s ním může obstát zase další psychopat jenom, takže pokud nejste psychopat, tak bych se nepouštěla do té diskuze vůbec asi, protože tam jako je to ztráta času. A navíc vás to tam vtahne natolik, protože se říká, že, nebo to můžu i potvrdit, že diskuze s psychopatem je opravdu taková, že z ní nemůžete přestat prostě, protože vás to pořád nutí pokračovat, ale vyhrát nemůžete. Takže opravdu, pokud to teď jako vemu z toho extrému a bude to člověk, který je hodně téčkovej, řekněme, hodně objektivní a hodně racionální, tak opravdu ty argumenty mít připravený, což jak jsem říkala, tak vegani fakt málo kdy mají, jo, že jak jste viděl, kolik je tady efekt, tak hodně lidí prostě, když je to přece jasný, že ty jatka jsou ošklivý a hnusný a není to fér prostě vůči těm zvířatům. Ale jako mít k tomu to proč ještě v takový ty tvrdý rovině, ty tvrdý fakta. Jo, pár čísel si třeba nastudovat a pak to tam nechat tomu člověku vlastně na jeho zodpovědnosti, jak se rozhodne. Jo, hodně taky děláme tu chybu, že vlastně tlačíme na ty lidi. Jo, což si myslím, že je prostě... Jako můžu mu dát ty argumenty, můžu je tam položit prostě a udělej s nima, co ty uznáš za vhodný. To je pak ten poslední bod, kam můžu jít, aby to pořád bylo s nějakým respektem, ta komunikace. Jo, ale vy tam prostě za sebe můžete dát to nejlepší a to je přizpůsobit tu komunikaci tomu druhému. Jestli to takhle stačí. Jo, díky. Tak, ještě máme jeden dotaz, už se blížíme ke konci. Jak máte názor na to, jestli může fungovat dlouhodobý vztah mezi veganem a tím druhým, a třeba vlastně 20 let po konci života, a když ten vegan je takový striktní, že třeba nesnese v místnosti. Já to zase řeknu do mikrofonu, zajímavý dotaz, děkuju. Jestli může fungovat vztah nevegana a vegana, třeba dlouhodobější. No, teď mi napadá asi 5 odpovědí k tomu hodně širokých. Řeknu to stručně, že určitě může fungovat lecos. Záleží do jisté míry, jak si to vlastně člověk vnitřně přizpůsobí. Jo, myslím si, že taková přirozená povaha člověka je, žít s někým, kdo v nějakých základních hodnotách mu odpovídá. To znamená, pokud já jsem vegan a prostě fakt jako nedávám to, že zvířata někde umírají takovouhle smrtí, tak asi bude hodně divný, když vedle mě bude žít člověk, kterýmu to bude jedno, nebo minimálně bude natolik slabý, že prostě není schopný přestat jíst maso v dnešní době, že jo? To je ještě jako další jako věc. Takže je to o tom vlastně, pokud já si umím použít, bavili jsme se o nějakých obranách, pokud to umím vytěsnit, pokud si to umím zracionalizovat, pokud tam mám něco takového, jak v tom můžu vyžít, tak ten vztah fungovat může. Ale můj názor je ten, že nebude nikdy úplně na rovině, protože tohle se dotýká, pokud jste teda vegan, nebo pokud ten člověk je vegan z nějakých opravdu etických důvodů. Jo, to je hodně silná základní hodnota. Takže tam si myslím, že určitě se najdou způsoby, jak ty lidi spolu vyžijou celý život. To určitě jo. A třeba i výchova dětí by bylo hodně velký problém. Jo, výchova dětí je veliký téma. A určitě záleží zase na tom, pokud jako jo, jsme u nějaký zase typologie v uvozovkách veganů, pokud je někdo vegan ze zdravotních důvodů, tak myslím, že může víc respektovat to, že druhý prostě maso jí, protože prostě to tak jako nevidí stejně jako on a že i děti třeba občas maso jedí. Ale myslím si, nebo můj takový jako psychologický názor na to je, že pokud mám něco fakt tak hlubokýho, že opravdu přizpůsobím celý život tomu, že přestanu jíst maso, že prostě přestanu jíst sýry, mlíko nepiju, tak je to veliký zásah a veliká hodnota, která je fajn, když se v partnerství sdílí. To jsme u otázky partnerství, že jo? To je taky jako různý. Někomu stačí s někým žít a je to fajn, prostě má svůj život, ten druhý taky, ale jako já teď myslím kvalitní, hluboký vztah opravdu. Takže podle mě, pokud by člověk fakt šel do hloubky a opravdu chtěl s druhým sdílet a být jako blízko a tak, jak já třeba osobně vidím jako vztahy jako fajn, tak jako spíš asi tomu odpovídá soužití dvou veganů nebo dvou neveganů. Děkuju. Tak a už tady na mě kolega signalizuje, že už máme čas. Tak jo, tak my vám děkujeme. Já doufám, že vám to dalo nějaký užitečný podněty k přemýšlení minimálně. Určitě se k tomu dá spousta věcí vygooglit. A my vám moc děkujeme, nebo já vám děkuju a zase se někdy uvidíme. Díky.